Ministro. Nikdy jsem nemluvil k takto velkému množství lidí, ale pokusím se. Vytest proti stále silnější spolupráci s extrémisty a také na protest ze západu zpět na východ. Jenže doba se změnila. Přesvědčíme i lidi mimo naši sociální mobilitu. A až uděláme něco, například... Některý z vás znám osobně, hodně z vás, já bych vás dokonce jmenoval, říkal bych ahoj Jirko, ahoj Ivanko, ahoj Gerarde, ale nešel bych dál, abych vám nezpůsobil potíže v práci. Je to správné? Lidí, málo slušných lidí, žije mezi náma, žije mezi náma. Kde jsou, kam se poděli, zbytečně si s nima. Zbytečně si s nima, mámo, hlavu lámem. Kde na kýry děli, kde jsou, kde jsou, kde jsou, kam se poděli. Signovat musí on. Další, kdo už je na jevišti, je absolventka metropolitní.